Maty, první porážka v základní hrací době v sezóně, ale zase to těma bodama smrdilo. Čím to bylo, že tentokrát se to nepovedlo dotáhnout? Tak já myslím, že oni to prostě zabetonovali dneska. A nedokázali jsme se dostat k ním do pásma a vytvořit si nějaký větší tlak. A na konci už škoda toho oslabení, že jsme tam zbývalo 6 vteřin do konce a škoda, že jsme tam dostali gol, ale bohužel hráli střední pásmo, dobře to hráli a nedokázali jsme to tam dostat. Ty říkáš, že jste to tam nedokázali dostat, ono to bylo hlavně v té třetí třetině, po tom, co oni srovnali a dostali se do vedení, ale na začátku mně přišlo, že jste měli jednoznačně víc ze hry, jako kdyby byli ještě v autobuse v první třetině, hodně šancí v útoční třetině. Za stavu, kdy jste vedli, tak možná tomu chyběla ta navyšující branka, která vás potom třeba stála ten zápas, kdybyste odskočili, mohlo to být jinak? Tak já myslím, že určitě oni to hráli teda. Občas tam šli na pál, jinak tam stáli furt v tom středním pásmu, ale v té druhé třetině si myslím, že kdyby jsme dali na 2-0, tak by to bylo taky něco jiného, ale bohužel nám to tam nepadlo. A ještě jsme ten gól dostali a pak ve třetí třetině to prostě zavřeli, když dali na 2-1 a už to bylo těžký a je to škoda. Branka ve vlastním oslabení, na kterou ty si přihrával Kubovi Klepišovi, za mě akce do zlatý helmy, jak si to viděl ty tu situaci? Tak. Přijde mi, že tady na to mám trošku štěstí, že ty beci na té modrý, že to tam se s tím perou a když můžu, tak prostě jdu s tím dopředu a já jsem viděl, že se tam už nenatlačím, že ten bek to měl kratší sosy, takže mě doháněl a viděl jsem tam Klepu periferně, takže jsem se otočil a zkusil mu to a prostě na hokejku a vyšlo to a dal z toho gol a padnul gol, jenom škoda, že to dopadlo tak, jak to dopadlo ten zápas. Ještě ve třetí třetině tě Ady poslal, nechci říct úplně do úniku, protože ty jsi byl v podstatě s bekem rameno na rameno. Co tam chybělo? Pár kroků na něj najet, aby jsi se dostal do lepšího zakončení, protože nakonec z toho byl backend v podstatě mimo branku. Tak já jsem viděl toho beka, že je trošku má navrch asi o krok o dva. Zkusil jsem se tam natlačit a myslím, že kdyby o ten krok o dva jsem byl před ním, tak jsem natlačím, ale pak když jsem to viděl zpětně, tak jsem možná mohl zkusit něco jiného. Ale to je kdyby, takže je to škoda, ale... Ještě takový pozitivum teda nakonec, ztracený bod určitě, nebo ztracený body rozhodně zamrzají, ale přece jenom Kladno na začátku extraligy a Kladno v přípravě, to jsou dvě úplně různé písničky. Co se stalo, kde se to změnilo, že najednou jste do extraligy vlítli jako vyměněný a i když první dva zápasy vám nakonec utekly v prodloužení, tak ten obraz hry je prostě úplně jiný, než byl v té přípravné fázi. Tak i dneska si myslím, že jsme hráli dobře, jenom prostě jsme nedokázali najít ten recept na tu jejich hru a jsme samozřejmě rádi za to, jak teďka hrajeme od začátku sezóny. Myslím, že hrajeme dobrý hokej a že nejsme vůbec ten tým, který by měl hrát spodek tabulky. Když budeme hrát, tak hrajeme a možná i líp, tak věřím, že můžeme udělat nějaký úspěch.